8. evoluce. 4 minuty jej dovezli blíže prvé do cíle a uvidíme, jak se Peterovi Liptákovi bude dařit dál. Takže to je první jezdec skupiny A, který nám najel na závodní trať v rámci druhé soutěžní jízdy a za ním se potom vydá Jan Trnka se svou Škodou Felicí 1400 kubických centimetrů, Jabka Váltu, a tam bude i zařazen právě Honza Trnka, vítěz mistrovství České republiky v Ústí nad Orlicí v roce 2008 a první místo právě ve skupině A1. To jsou zatím nejlepší úspěchy tohoto ještě podruh. Startující za Nutrev Racing Team, to poznáte i podle barev na jeho vozu. 95 to velice dobře známe, ten vůz, ne číslo, ale vůz. Petr Vojáček a jeho Nissan Z350Z, jediný vůz z kategorie GT, GT. Tento vůz byl vyroben v roce 2006, má obsah 3500 kubických centimetrů, no a Petr Vojáček bude klasifikován v této třídě právě sám. Petr Vojáček je 6násobný mistr republiky, 6násobný vítěz poháru FIA, 4násobný vícemistr Evropy, mistr Evropy střední zóny a trojnásobný držel zlatého volantu, takže co ještě by mohl Petr Vojáček získat? Já si myslím, že už získal, že už co všechno chtěl získal a už jezdí jenom pro zábavu. 85 má Martin Samek, vítěz Českomoravského poháru v roce 2006. Vítěz ve skupině A do 2 litrů a absolutní vítěz takže Martin Samek je velice zkušený jezdec se svým Fordem pokusem upravit Fiskár, nám tedy zmizel za tou šikanou a ukrajuje první metříky ve své druhé závodní jízdy. Startem číslo 83 Roger Schnellmann, který ze Švýcarska, který u nás poprvé, ten naopak čeká na zelené světlo a podívejme se, jak se nám to tady řadí. Dále stále nikdo nepokořil Martina Vondráka. Oskar Beneš zatím nejlepším enkařem, za ním Dominika Benešová o 1 vteřinu, horší v součtu obou dvou míst. Petr Jureňa zatím 3. Tomislav Bohlovič 4. a Gabriela Sajerová 5. Takže vážně společný přátelé, to bylo rychle letem světem nahlédnutí do skupiny N. My tady máme ale skupinu A, Jardu Malého, 10násobného mistra republiky, v této třídě se svým Mitsubishi. Mitsubishi 8. evoluce, reprezentant českého národního týmu. To pak je další. Lukáš Vojáček vodochod, opět je to reprezentant České republiky v barvách Kelly, auto Kelly, s vozem Mitsubishi Lancer 8. evoluce, tedy letos u nás ve Štemberku jezdil v minulosti s Opelem Astrou, potom zkusil Peugeota 306, zkusil i Alfu Romeo Optati. Táta koupil Nissana, tak Lukáš